všichni, kteří se postavili na stav, si zasloužili velké potlesk. A já už tam vidím číslo 1160 a není to nikdo jiný než Michal Berka, který si to šíne do cíle, ale podle toho sílejte první 1188 a to je Matyáš Březina na druhém místě a na třetím místě je Sebastián Jaroš, hezký! Takže Davidek na páté místě, a ještě nemáme postaví a zároveň všichni, kteří vlastně dojdou do cíle, tak dostanou tu krásnou cenu od našich bomber Méďánů. Nezapomeňte jim dát těch pět, naši Méďové rádi dávají pět za to, že se prostě dojdou do cíle, protože ty a samozřejmě i to největší, ty největší emoce nám potom i zjistí Míla kluci 3 až 4 roky a dáma v růžový helmě do toho šlápa hnedka na začátku, takže a ty mi určitě řekneš jméno této dámy, je to je tam souboj toho světového šampiona, jak už takže si myslím, že vítěz ten cíle je zde sáje Vita z Mercedes. Vyhlížet čelo závodu, protože za pár vteřin budeme mít v cíli vítěze. My už vyhlížíme člověka s číslem 1200, dámy a pánové, máme od toho chvíli v cíli Honza Weissel, Bike League New York Team s časem 6.43 na první pozici, na druhé pozici Short Bike Academy, dres Veněk Valenta s 5 vteřinovou ztrátou a na poslední bronzové pozici za Kovo Praha Richard Simbarklon. Je to tak, takže ta top trojka, která bude stát 16 hodin a 50 minut na stupních vítězů, už je v cíli a v tuto chvíli platí na cílovou tenisovou pásku také čtvrtý Petr Douděra z Jaroslav Kulhavý cycling týmu, který ztrácí něco málo přes půl minuty. Také v cíli vítám pátého jeho týmového parťáka Timoteje Vašinu, šestý v cíli, potom Michal Bradáč z Dukly Praha, sedmičku bere Tomáš Kučva, osmý Lukáš Vávra, devátý Jakub Panuš, tam ještě mezi Vávrou a Panušem to máme na fotofiniš. A desáté místo bere Václav Majer, jedenácté Oliver Bečvář, dvanácté. Pravý okola, nebo čím se očetře, ale bylo mě, že energie ještě má na rozhávání a dámy a pánové, teďka v cíli, vidíte, Head Pro Team s časem 36 minut a 8 vteřin.
krásná jízda, ještě exibičně po zadním kole závodníka s číslem 603, který je ze týmu Mapy, Merida Kankovský, druhé místo, Tomáš Obdržánek. A za mnou už tady vyjíždí bronzová pozice, třetí pozice s 603, pokud se nemýlí, ohláze 602, 602 si teďka míří do cíle Daniel Spoliš. Dámy a pánové, kategorie žákyně 1 se vydává do trať. Je to 41 bojovnic ve věku 11 a 12 let, které se teď vydávají na trať. Ta trať není tak dlouhá, pardon, tak krátká jako ta dětská, ale není ani tak dlouhá jako ta trať pro charity. Je to upravená varianta od roce 2200 metrů a kompletní startovní pole. Kompletní startovní procedura se tady odešla bez největšího problému. Žádná kolize, žádný pád, tak budeme všem závodnicím přát, ať to takhle zdárně bez pádu a bez konfliktu zvládnou až do cíle. Jedna malinká kolize tam byla. Kategorie žáci jedna. Který dokončil na první zlaté pozici, to je Sokol Plavy s časem 19 minut a 9 sekund. Krištof nadělil opravdu svým spoluzávodníkům hodně vteřin, přesněji za Petrem Zemanem, který mu nadělil 11 vteřin. Takže Krištof to držel od začátku až do konce. Všechny už nastavují zpátky na své stroje a vyrážejí k velké stíhací jízdě. Není všem úkoly, zbavím to se nechám překvapit, ale vidím dres všem special z Junoré TV týmu, takže si doufám, že 401. Monika Narocová zatím na prvním místě drží pozici první, 405. Adela Ferenická za Bike Pro Racing, ale těsně stíhá několik málo vteřin, pouze několik málo vteřin je dělí mezi sebou, takže ještě hodíme před sebou dvě kola, takže v tuto chvíli teďka jdou do dalšího kola. Takže čas 4.59, vteřinu a dvě setiny za ní. Adela Pernická, druhá pozice, třetí pozice, 402. Eliška Hanáková chytá řídítka uprostřed, zaklesne a dupe, aby tu ztrátu 8 vteřin na Moniku Narovcovou strhla trošku dolů. Tady máme mezinárodní teďka závodnici Natalie Kaufmann, RSV Schwarzenberg. Naštěvá pravotočivou latáčku a sprintuje do cíle a stává se vítězkou prvního závodu českého poháru Eliška Hanáková. A tady máme závodnici na druhém místě, což je Adela Pernická, dámy a pánové, 405 Bike Pro Racing právě teďka už očekává v cíli svého svěřence, který si jede pro druhé místo, dámy a pánové, velký potlesk pro Adélu Pernickou. No a na třetí pozici nakonec po tom pádu se už nevyrazila stíhací jízda 401, česká spořitelná Specialized Junior MTB tým. Monika Narovcová v tuto chvíli přijíždí se 401 do prostoru startu a cíle pro body za třetí pozici v prvním závodu českého poháru. Třetí místo Monika Narovcová. Dámy a pánové, poslední a nejpočetnější kategorie dnešního dne. První závodu českého poháru rozdíl 97 bajkerů. Kategorie žáci 2 se vydává na trať, ani start této kategorie se neodešel bez pádu. Hned tři závodníci tam leží na zemi a zablokovali celý ten koridor. To znamená závodníci na němi teď horko, těžko a vyjížděli. Všichni už ale na skupiny zpět. A máme tady prvního 804, dámy a pánové, a je to Jakub Albandry, Ivarces, autor tým právě tu chvíli na první místě. Za ním je hodný můj kolega z Václa, vím, že 802, taky Ivarces, autor tým, takže to jsou první dva, kteří teďka v tuhle stupě pojíždí do druhého kola na první. Přední kolo, ale vypadá to, že to bezpravná vůsta a tuto chvíli sprintuje na třetí pozici do druhého kola.
Miroslav Urban je ale až dobrý, šestou Krištof Král a Radaráče je 7 metra, vyšší dvojka osmý, Kedáby je tu Souček, Daniel Šilavý a Kulavěná. Ještě nechává ochutnat to poslední kolo, celé soupeře a máme tady vítěze, Ivar Cés, autor tým, Jakub Elbadry, naprosto suverénní jízda, teď tam bude trošku komplikace. A je to jasný týmový kolega Jakub Aladrio a není to nikdo jiný než Václav Ježek za tým Ivar Cés, autor číslo 82. Na třetí pozici je to Adam Bradák a čtvrtá pozice Daniel Šilavý. Ale jo, to páté místo se nám strhla velká bitva, kterou pro sebe nakonec vybojoval